Hledáte nové obchodní příležitosti? B4B neboli Business for Breakfast je sdružení podnikatelů malých a středních firem, kteří se dlouhodobě setkávají a tím budují mezi sebou důvěrný vztah, důvěrnou obchodní vazbu a tím se jim otevírají nové další a další dveře k novým obchodním zakázkám. Tady na Ostravsku sdružuje B4B 45 firem, což je daleko větší celek než každá jednotlivá firma sama za sebe. Podnikatelské kluby B4B vhání vítr do plachet svým obchodním partnerům již 14 let, podnikatelům, kteří měli odvahu začít vlastní biznis. Hlavní formou setkávání jsou obchodní snídaně. Podnikání není o štěstí, je to o využití příležitostí. Další formou jsou neformální společenské akce, jako například networkingový večírek. Pokud se chcete stát součástí většího celku, pokud věříte hodnotám spolupráce, podnikání na základě důvěry, přijďte s námi posnídat na příští B4B snídani v klubu, který je vám nejbližší.